Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Kateřina Šedivá a Jiří Lesňák. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak bych to měl tak stručně vysvětlit, vaše profese, jak si ty hlavní a originální, tak vy jste vlastně IT marketér. IT ne. IT? IT moc ne. Ne? Tak co? Markeťák. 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 Já distribuju květiny z Holandska. Vy distribujete květiny. Takže jsem se tady dovolila, kdybyste náhodou chtěl slavit Valentín. Ježiš, děkuju moc krát, no to já slavím intenzivně. On je příští týden. Děkuju moc krát, tak to máte vyřešený. Tak to je váš obor. Ano. No, ale tak to je váš obor, ale nás zaujalo, že vy jste si v období pandemie to vzniklo. No. Prostě jste si koupili pozemek, že jo. Tam jste pak přišli s takovou variantou, že zatím, aby se to využilo, tak tam pěstujete slepice. Nebo chováte slepice. Chováme, chováme. Chováte. Já vím, vždycky říkám pěstuju. Mm. Všichni pak říkají, že se chová. No. Nikdo nic neví a všichni chová. Takže tam chováte slepice, které jsou ale tady teď, jo. Jsou tady. No. Ale vy se těm slepicím věnujete tak, jako bych řekl, opravdu pozoru hodně pečlivě. Jako kdybyste chtěli nějak rozvíjet trošku, nebo jak bych to nazval, nebo jak byste to nazvali? Tak já si myslím, že to je o tom, že spousta lidí ty slepice vnímá jako hloupý zvířata a my si myslíme, že jsou jako chytrý, stejně jako pes nebo kdokoliv, jako, jo, jako jiný mazlíček. Jo. A tak k tomu přistupujeme. A máte na to nějaký důkaz? Máme jako spoustu důkazů. Jo. No, no. Tom... No, třeba jste měli blbý psa. Trošku jo. Co? Trošku jo. To může být špatná zkušenost. Trošku jo. A tak mohli bychom tady ty vaše krasavice vidět. Vy jste taková nervózní z toho trošku. Trošku. Nebuďte. Já jsem kvůli těm slepičkám. Kvůli těm slepičkám? Mm. Proč? Co se bojíte? Tak oni ještě jako tady nikdy nebyli. No tady žádný slepice nikdy nebyly. Nebo, ale oni nebyli nikde jinde, než jako ve výběhu svém, že jo? No tak, tak aspoň uvidějí kus světa, jsou to slepice. A jak... co máte za strach, že se jim stane? Tak, aby nebyli vynervovaný. A jak to poznáme, že jsou vynervovaný? To uvidíme, až otevřeme. Ty. Uvidíme, no. Prosím vás, teď to vypadá, když jste sem přivezli nějaký drahocený hady, nebo co? No tak drahocený hady to nejsou. No tak jsou to nějaký běžný slepice, ne? Tak jako? Jo. Běžný ono, jsou. My jsme je takhle jakoby zakryli kvůli tomu, aby jako jsme minimalizovali ten stres. Jakoby dobře, tady ale toho, pojďme jo. Si říct, co to je za slepice, odkud jsou? Český slepice. Český, no úplně běžný. Vlastně úplně běžný slepice. No, no tak co tady z toho budeme, no, tak co. No. Tak já mám jako... lidi vařej, jako. Sás, to mi neříkejte. Já je vařej. Já je mám jako mazlíčky. Ale to si mějte, pomazlíme, pojíme, jako. Nebudeme z toho dělat trauma. Jo, tak to, vlastně k tomu jako přistupují klasický ty farmáři, který to mají, mají takhle jako... No, ale tak vy se snažíte jim jak si tam vytvořit, že jo, takový prostředí pro ně ideální. Mm-hmm. My se jim snažíme nějak jako odplatit to, že slepičky nám dávají vajíčka a tak si myslím, že by si zasloužili za to trošku jako hezký život. Třeba takový pes vám jako nedá vlastně jako... Vejce, jak je rok dlouhý, no. To máte pravdu. Jo, a tak vy jste tohle nachystali, oni mě říkali, tohle vy jste nachystali jako pro ty slepičky? To ale takhle... to je spíš pro mě a pro Štěpána po hoště. Jako můžete ochutnat. Prosím vás, co tam je? To je takový slepičí dort. Je tam rejže, vločky, želé červený. Tak ten bych vynechal, a co je v tom druhým? To je víceméně stejný, akorát je tam víc želé, pak je to dozdobený nějakou zeleninou, ovocem a jsou tam i červíci. Sušený.
Jo, to hodně lidí teď jí, no. Moji to mají slepice taky rádi. A vy máte představu, že ty slepičky tam půjdou, hačnou si na tu hlavičku a začnou zobat. Normálně to takhle u nás ve výběhu jako udělají, jo? Samozřejmě tady je, jako je hodně lidí. Prosím vás, to říkejte holubu. Vy jako ráno vstanete a slepičky taky a jdete všichni ke stolům. Ne. Oni si vezmou ubrousek. Ne, my jim to děláme jenom výjimečně, když je nějaká příležitost. Prosím vás, máme tady dvě slepice? Dvě. Máme. Dvě. Jak se jmenujou? Máme tady Carmen a Jolandu. Jolanda a Carmen. A měly by být Anička a Františka, když jsou to... No tak dobře. Nám se líbí takový jako španělský jména z nějakého důvodu. Jedna ta slepička je černá, ta se jmenuje Carmen. No tak to chápu. My jsme jí chtěli dát takový jako honosnější jméno, aby se necítila úplně utiskovaná. Ne, to chápu. A vy jste si vybrali černou? My máme každou jinou. Jedna je černá. Jestli já jsem si vybrala černou. Ne, jestli jste si vybrali tu černou slepičku. Nebo jste to zjistila, když vyrostla. Ne, ona byla jakoby černá, když jsme si ji kupovali. Jo. A ta druhá? Ta je bílá? Ta druhá je kropenatá a to je Jolanda. To je Jolanda. Já bych vás rád požádal o slavnostní odkrytí Carmena Jolandy. No to jsme uvidíme, moc neodkryli teda. No ale tak ne těma dvíckama ke mně. Vy taky nejste fanda na slepice, já taky ne. No. Já nemám rád peří toť. Ne, já nemám rád obecně to zvíře. Jak to? No protože vývar dobré, ale tak toto. Teď vám předvedu, jaký jsem znalec venkova. Na pipi, na pipi! To se jim moc asi nechce. Já tady můžu jakhle... Počkejte, kluci, teď nehrajte chvilku, protože oni budou... Tahle kouká vena, je z toho vytřeštěná. Vyděšený, můžu takhle k vám? Můžete. Můžu. No, můžete kamkoliv tady. Jo. No. A teďko já bych chtěl, aby šli papat tady ke stolečku. Já se pokusím, ale nevím, jestli budou mít jako teďko zrovna tu náladu. Já vím, no to je jasný, no. Holky. Jak jste to říkala? Holky. Holky, já myslím, že to je nějaký pokyn speciální. Carmen, pojď. Pojď, pupíku. Jo, to vypadá, že tak urodivě klove. A můžete to zkusit, chcete zkusit takhle z ruky? Ne, já nemám rád slepice, by mě poklovali, když jsem malej. Ale... Oni vás nepoklovou. Mezí nemám rád, ne, já to nemám. Pojď, Carmen. Pojď. No pojď, neboj se. No. No pojď, ty jsi šikulka. Nejde ke mně, ona ví, že mě se nemusí tady bát. Tady to je dobrota. No, ona by chtěla něco moderovat asi. Co? Jestli ji chcete nakrmit. Tak já nemám potřebu jí krmit, ona vypadá, že je dobře vykrmená, ale můžu jí takhle tady. No, tady, dej si. Fuuu. Ona vám fakt nic neudělá. Ale já to vím, že mi nic neudělá, jich jí zakroutil krkem, kdyby mě něco udělal. Ale já nemám rád peří. No, tady je to. A slepice moc. Holky, vy jste takový no, nějaký... Ale jsou takový krasavice vidět, že žijou teda opravdu na zámku. Jsem dlouho neviděl takovýmhle stavu, vždycky jsou takový oprejsknutý trošku. Tyhle jsou teda úplně jako nažehlený, že jo? A vy o tom děláte reportáže na Instagram nebo kam, že? Nevím, jestli se tam dá říct reportáž, ale spíš jako takový, děláme prostě příspěvky a snažíme se jako ukázat lidem, že to je hrozně jako jednoduchý ten chov slepic, takže každý může. No takhle mít... to nevypadá. To vypadá, že to je tak jako děti skoro, no. Jako pravda je, že já jsem chtěla pejska. Já jsem chtěla. A teď tady říkáte, oni jsou stejně chytrý. Akorát, že prostě... Ten bordel, to pak si zametete, jo? To je ještě dobrý, jako. Už to vydrželo dlouho. Jako normálně to vydrží třeba jako půl minuty a je potom. Máme automaticky... Jožiš, máš se. To se nedá takhle. Já jsem málem umřela. Vy jste zcepeně. Vy jste ten, co umře za tuhle. Já v pohybu a... Fuj. No. A Jolanda už vyráží někde. Jolanda vyráží, no. Když tak si pro ní pak na jaře přijdete, no. Jde za váma. Co chceš? Tam si ta taky. Ty slepice vás mají rádi, evidentně. Mají, no. No, protože znají dobrýho člověka, no. Já mám se všema zvířatama. A vidím zmy a ona hned jede ke mně. To je jako oni poznají zvířata, no. No a tahle ta má ambice takový, jako že by si to tak...
tak ona, ta Jolanda, začíná, to není jen tak, že jo? Ona už začíná i pobrukovat něco. Si všimla, že tady by měla mluvit asi. Hodně budeš někde? Ona hledá podle mě ten kurník, že už je jakoby vlastně jako večer, oni chodí normálně spát, takže podle mě jako... Joli, se snaží najít, kam by si lehla. Jsem zvědavej teď, jak vás poslechne, no. Tak zavolejte Julinku ještě. To je Jolanda, to není Julinka. Tak Jolandu, no. Aby nedostala Joli, pecku tady od tý žárovky. Holky, holky. Holky, holky, jdeme, pojď sem. Holky, holky, jděte, jděte. Anička vás Joli. Volá, no. No takhle to umím pojď. Taky, no. Pojď, buď hodná holka. No. No, ty jsi šikulka. No šikulka, tak když ukážete žrádlo, tak přijde každý zvíř. To je zoologický, přijde i slon, hele. Oni jako, my jsme chtěli něco zkusit, ale my jsme totiž zkoušeli něco naučit, ale byla krátká doba. Jo, ty slepice. Krátká doba, říkáte čemu tak? No tak 14 dní. Aha, tak to jo. A co jste chtěli naučit? My jsme chtěli naučit, jakoby, aby vás poznali. Aha, na to jsou potřeba aspoň 3 neděle. Ty 2 měsíce, tak by to chtělo, ale... A jako jak by mě poznali? Můžeme to zkusit, akorát, že já se obávám, že teď už tady snědli jako veškerý tady... No, ale že by mě poznali, jako, jak by tak se to projevilo. Můžeme to zkusit, no. Půjčme to. Můžeme to zkusit? Počkej. Hele, Joli, podívej. Kdo je šupák? No to je šupák! To je šupák! Ty jsi šikulka! Přijeli s těma podzadnýma vtipama se. To je šupák! Šupák, hele! Kdo je šupák? To je šupák! Moc jako se nepředváděj! Kdo je šupák? No tak takhle já ji naučím, co budete potřebovat. Můžu říkat i fešák, jestli chcete. Ne, ale je vidět, že je hodně chytřejší než pes. No. Ať si sedne. To neumí, ale může... Sedni! Můžeme zkusit. No. Můžeme zkusit, pojď. Hele, Juli. Já bych jí pomohl. Pojď. Hop. Teď ona vlastně sedět neumí. Ona to jako normálně... Jenom na vy... Jo, umí. Na hřadu normálně se sedne. Pojď. Na hřadu, no. Hele, na hřadu. Hop. Až přijdu na hřadu. Ne, si nechce, bohužel. No. Nemůžete mít všechno dneska, no. No, ta je tak chytrá, že vůbec neposlechne. No. Odložím. Můžu si už sednout? Můžete, no. Jo, jo. No. Ne, tak mají se ohromně, já jim závidím, jak se mají tu vaši péči. To je opravdu požitek. To už tam trošku kadě. Vlastně vysralo. No, asi tak... je dobře. Tak hlavně, tak, že tě je dobře. Děkujeme. Tak vám to tady noxtili takhle pěkně? Ne, tak děkujeme, že jsme si slepičky mohli takhle hezky prohlídnout a udělali, co mohli teda, ale ne, víc už si dovolit nemůžeme. Kateřina Šedivá, Jiří Lesňák. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady divadla Arka nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.